Ahoj, vítám vás u tohohle videa. U tohohle videa bych vám chtěla ukázat produkt tohle Nivea a tenhle Acne Lot, jak je používám a jak se vlastně odličuju. A potom použiju tuhle Niveu jako potom krém a samozřejmě zakončím to ještě tímhle s tím od Mary Kay. Tak a pokud vám to nevadilo, tak si ještě vezmu žvejkačku. A hele. No vlastně. A jdeme na to. Takže, pardon. Hele. No tak, vem si ta ubrousky, takže kapesníky. Já podívám malý to zrcátko, který fakt strašně dost milý. No to, jako první mám ten odličovač. No nesmí mít solární voda. No samozřejmě mlíko. No dáme, protože to je první den, já jsem měla to odbalej. Aha, jo. Už vím. Je to oko, to bude bombastické. Fakt dobrý. Máš tak na jedno oko. Už je to jeden, protože takový 5-6 tamponků. Mám třeba trochu víc. No, spíš o dost víc a to jenom proto, aby se viděli prostě, že fakt to prostě jde dobře. Tak, jdete oči. A já si vemu, ten ubrousek. No, a ještě tady mám takhle stejně. Tak, a ještě tady na tenhle. Třeba rty. A to vemu jeden ubrousek, který odliším teda úplně obličej. Takže
Tak a prostě toho použijete celkem dost. Tak, je to fakt dost, protože dneska jsem to brutálně, ale fakt megázně úplně přehnala s tím make-upem. Tím jako make-up se myslí samozřejmě i na co si dáváte ten make-up jako make-up a potom druhý make-up jako řazenka. A tak pokud by někdo nevěděl, tak je vlastně micelárka, takže tak. Potom čistit si vodu. Tahle je teda dermatologicky testována, problematická a mastná pleť, salicil a šalvěj, antiperspirační, hluboké čištění poru a tak, tenhle Acnelot je teda na všechno, teda, jak jsem se začetla, na záda, na hlavu, všechno prostě, i na, ježišfuj, jsem nějaký kapesný, prostě od nějaké, od Lily, který jsem se rodila. Tak, to jsou ubrousek a tenhle už je ta poslední. Tak. A teď dočetla jsem se, že se to vlastně má promývat a vynechat noční partie. Prostě vidíte, že i když jste se odličovali, že tam prostě pořád něco je. Víte si, že prostě jdete spát. To je taková strašná představa, prostě že s takovým obličejem hnuseným, odporným, prostě půjdu spát, je pro mě fakt nepředstavitelné. A nic, potom je ta pokožka taková tak. A uvidíte, že jenom se vyšetí takových jednotlivých kapecných, super epický. A teď je to spadlo. Tak, protože jsme dali už micelární vodu a Acnelot jako čistící vodu. Tak teď užijete tuhle Niveu. Nivea hydratační mléko. Je to za takový mléko, který fakt dobře hydratuje.
Tak. Dáte takhle, hlavně pod oči. Tady tak. Tak. Špatně to tady popadalo trošku. A teďka poslední bude ten krém na tělo, ale tím, že on je strašně pěkně voní a je dobrý, jako používám normálně na obličej. Tím, že i na to tělo, tak vlastně nedělá nic tomu obličej, akorát mě přijde, že ho vyživuje a že je takovej strašně příjemný. Vlastně není nějak jako vlastně nepoužitelný. No strašně pěkně, voní to brutálně pěkně. Tak. Tak. Vám se vám tohle video líbilo? Pokud ano, tak dejte like, pokud ne, tak dislike. A ještě vám chci ukázat teda jako ty věci, co jsem dneska použila. Tak. Doufám, se vám tohle video líbilo a u dalšího videa